Najede sem k nám Leden Chaloupka. Leden Chaloupka. Tak chlapi, já se jenom rychlostí zeptám, co říkáte na trať? Tak jeli jsme i minulý rok, moc se to nezměnilo, ale připravili nám to krásné tratě. I bych chtěl poděkovat pořadatelům, že se to vůbec povedlo. I poděkovat své rodině, že to vůbec můžu být. A za to všechno užijeme. Tak dámy a pánové, Subaru Impreza STI Leden Chaloupka. Prosím, to znamená.